Takže zdravím všechny fanoušky kanálu Krobočechny, fanoušky hry Euro Truck Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u dalšího livestreamu z ETS tady na kanále Krobot. Zdravím všechny, co jste přišli, Gabriela, Ropiho, Montyho, Lenka Lupecková, Gabriela, Radka, Peťu, Honzu, Honzu Misára, zdravím Vaskona, viděl jsem, že tady je a všechny, co jste přišli, tak hele, díky, že jste se dorazíme se až později, já si tady ještě něco posunu, OK, výborný, tak, takže já už mám svůj konvoj založený, doufám, že jsem ty mody nastavil tak, jak měly být, protože já jsem samozřejmě jezdil nějaký zakázky, jezdil jsem videa a to si tam vždycky jako další nějaký mody přidám, tak já jenom doufám, že jsem je nezapomněl zase ty správný oddělat, no tak při nejhorším si je stáhnete. Tak, Peťa Strouhalová, čau Peťo, zdravím tě, Filipa Junepka, taky zdravím. Tak, jak jsem říkal, já mám, Svoby je tady, čau, čau Svoby. Tak, já mám dnešní konvoj už připravený a nemám ještě vybranou zakázku, to musím ještě teda potom vybrat, já nevím, co to bude. MonTV, zdravím tě, čau. A heslo do dnešního konvoje je ACDC. Tak, takže to je jedna věc. Druhá věc, já jdu teda vzít nějakou zakázku. Hle, no to budem brát, no tak počkej, já potřebuji samozřejmě z Prahy. Něco z Prahy, pojedem základní mapu, takže by to mělo být bez problémů. Toto není úplně z Prahy. No, toto je vždycky někde úplně z mimo. Kam se jede s tímto? Tím se jede do Itálie. Čau, čau, čau. S tím se jede do Itálie. Hele, ale mohli bychom toto vzít, povezem ty traktory, sice se tam trošku projedem, než tam dojedem nakonec. Čau. A nastavit jako cíl. Hele, mohli bychom nastavit jako cíl, takže jedem na to. Hele, ta nakládka je docela daleko, kluci. Tak. Takže já to musím jet naložit. Tak, tady doprava. Možná si rožnu, to se mě bude líp jezdit. A nakládka je kluci 55 km za mnou. Tady jsem trošku zmaten. Tak. Kdy vyjde Hunter? Určitě v pondělí, Gabrieli. Zdravím Empowera, bude lokomotiva, no, myslím si, že ne, Peťo, já mám lokomotiv už zajetej kažrom, tak, uvidíme, no, tak teď tam lokomotiva nebyla, museli bychom jít do nějakého města, kde se ty lokomotivy vysílají. Krištof Němčík, zdravím tě, ahoj, zdravím všechny, co jste přišli, přišli si udělat, řekněme, takový příjemnější páteční večer. Já jsem byl dneska v obchodě. Úplně se prodavačky divily, že tam je strašně málo lidí, já jsem se teda divil taky strašně, protože tam bylo jako neskutečně málo lidí. Tak buď jsem si říkal, že už jako nechcou jezdit těma autama ani do obchodu, možná šetřijou, ale pak mě to došlo, hele. Nemá tam být MAN F2000, já jsem to oddělal, takže neměl by tady být. Oni jsou tady prázdniny, proto tam nikdo v tom obchodě nebyl. Všichni jsou někde na dovolené, je mi to úplně jasný. Takže proto tam nikdo nebyl. Což jako bylo super, že jinak vždycky, když tam jdu, tak je tam taková fronta, tyjo, to je neskutečný, hlavně v ten pátek, jako. No dneska úplně na pohodičku. Takže pohodička dneska, no. No už asi bude jako teplo za chvíli, hele. Ještě takový mírný mrazíky ráno teda, ale odpoledne už je to v pohodě, takže já jsem spokojený, tady budu sjíždět, takže... Je tam na něj s kým omylem? No jo no, tak to jsem, hele, zapomněl asi oddělat, čověče. Ale ten skin je normálně ze Steamu a má to, já nevím, hele, pár mega, to si myslím, že není problém to stáhnout. Ten skin. Teď se nemůžu podívat, kolik vás tady je, aspoň se to trošku... Tak, Faflík je tady zatím jediný, jo?
Asi stahujete, předpokládám. Tak. Takže kolik to máme? 8 kilometrů, za chvíli jsme tam. Dneska měl vlak zpoždění a ještě jel jeden vagón, jo. No hele, já to mám vždycky rád, musím říct, když jsou ty prázdniny obecně. Na to se vždycky těším, třeba hlavně když jsou ty letňáky, jo. Protože na těch ulicích je fakt míň aut, jako hodně, hodně míň aut, je to jako viditelný. A když jsem jezdil ještě do práce, já jsem vždycky nejezdil úplně tak, jak jezdím teďka, když jsem jezdil vlakem a autobusem, tak jsem se na to těšil, protože v těch MHDčkách prostě, stůj, prostě bylo fakt jako míň lidí, což bylo super, víc místa v autobuse, tak toto berem, jasný. Takže, kde je ta nakládka, asi bych tady viděl někde za rohem. Už to vidím. Mám to kluci už vzitý, můžete to brát. Tady to čeká, takový traktory pro nějakého farmáře asi. Tak, zajedu zpátky a podívám se, jak to... Tak. Připojování, máme to připojený, je tady Honza, Vasko, výborný kluci, starý známý řidiči, samý starý známý řidiči. Tak, Faflika necháme vyjet. Zapojíme se za něho. Tak. Tak, jeď Rasímku. Dneska jsem střel devítkovýho diamanta legendárního, já bych typl, že to byl jelen. Já teď furt hraju City Skylines, hele, já jsem si to taky vzal na tom, jak se to jmenuje, na tom Epiku, taky jsem si to včera jakoby koupil, řekněme. Ale to asi, jedu dobře, ale to asi chce samozřejmě teda i s těma DLCčkama, no, ale to zatím počkám. To zatím jako určitě počkám. Tak, já se jdu podívat, kolik nás tady je, ať máme nějakou představu. Hele, 8, poslední 8. Krobot, Vasko, Narasim, Vastom 007, nekecej. Faflík, Radek, Empower a Hruška, František. Zatím čekáme ještě na Frantu. Tak jo. Takže, ahoj, co je za DLCčka? Hele, DLCčka nebudou žádný, dneska pojedeme vyloženě jenom po Evropě, takže není potřeba žádná DLC. Ty farmy na novou ty traktory na novou farmu, uvidíme, Peťo. Tak, v promoci je přepracovaná ta Škoda továrna v samostatném městě Mladá Boleslav. A já jsem to viděl, jak se dávali ty fotky na ten Discord, viděl jsem to, no. Hele, zajímavý, no. Takže Vašek hraje City Skylines, no, já jsem si to taky stáhl, to je jako super, jako moc pěkný, Peťa na to dával i odkaz na češtinu na Discordu. A... Ale to je hrozný žrout času, to si ani nepouštějte, ten Skylines, to je hruza. Ale to je jako všecko, že jo, Tomáš Hunter stejný, Euro Truck Simulator taky, SnowRunner ani ne to. Ani nejdu tam. Takže jo, a to ještě jsem chtěl jenom připomenout. Zdravíme do Havířova. Jsem chtěl jenom připomenout, že pokud... Podívám se, jestli máme všichni zakázku. Hele, ten František Hruška nám to tady nějak nebere. Vaskon má celkem dost špatný té. Sorry, já to tady blokuju schválně. Tak jedem. Empower jede teda teprve pro návěz, takže můžeme jít jako pomalu. Já jsem chtěl říct jenom, že pokud jedete s náma SnowRunner Rally, tak zítra končí první etapa, takže ještě rychle do toho šlápněte, ať zkusíte udělat nějaký čas, pojďte se připojit k nám do hry, do soutěže, pojďte trošku udělat nějaký show, a jinak na pondělí doufám, že to zvládnu, já teda nechci nějak teasovat, ale chtěl bych udělat nějaký speciální video právě k té první etapě, uvidíme, jak se mě to povede nebo nepovede. A pokud byste měli někdo
nahranou tu svoji jízdu, tak super, úplně jak jsem psal na Discordu, dneska pošlete, protože by z toho mohl být pěkný videk. Jo, počkej, a někdo už tady jede i v tom novým, hele, vy máte ty nový DLCčka, že? Vascom to má, já jsem to ani nekupoval, protože musím říct, ty nový DLCčka na tu Ukrajinu. Hele, já jsem to nekupoval, protože mně se vlastně strašně líbí tady ten mod, jako. Ten je jako moc pěkný, takže já jsem vlastně do toho DLC ještě nešel, ale musím to udělat, to je samozřejmě nutnost. Zdravíme Janičku, čau. Tak uvidíme, až se udělá světlo a bude vidět tak, jak budou vypadat ty hruška Franta. Já si myslím, že kluci máte všichni naložený, že bychom jeli pomalu, nebo možná i rychle. Jo, my pojedem pomalu, jo. Krovote, jak se jmenuje tvá vepří farma? Nerozumím moc otázce, vepří farma se jmenuje vepří farma. Tak, vezeme teda traktory 11 tun a vezmem to do Curychu, z Prahy do Curychu, Víko, výborný. Jo, hele, já si to... Empower, já si to taky koupím na tu podporu, to je jasný, to je samozřejmý, ale že jsem na to úplně zapomněl a vlastně to neplánuju používat, páč to, co teďka mám v rámci toho modu, tak se mi jako strašně líbí, jako přijde mě to super, takže to měnit nebudu, ale do toho samozřejmě jdu, to je nutnost. Já už mám 3K v obyvě, jo, v tom. Finko, zdravíme tě, čau, zdravíme do práce, kámo, ty blaho. Pátek, 14:07, tyjo. Nejseš ty, doufám, prodavačka u nás v Bile. Roman Nýr, zdravím tě, Romane. Ahoj, čau. Zdravíme do Rakouska. Multiplayer, ta farma už skončila. Ano, u nás na Discordu si můžeš stáhnout normálně tu farmu. Je to veřejně přístupný, můžeš si stáhnout tu farmu na instalovací jako save do své farmy a můžeš tam pokračovat klidně dál. Momentálně se ta farma předělává naše, bude to fungovat trošku jiným způsobem. Já jsem teda neskoušel rychlost internetu, ale předpokládám, že by měla být úplně v pohodě dneska. Nečekám žádné výpadky. Michal Švárd, zdravím tě, Michale, super, zdarec. Tak, doufám, že je tam pěkně... koukám do chatu. Doufám, že je tam pěkně vidět ten volant. Napište, jestli je něco v nepohodě, ale mělo by to být všecko v naprosté pohodě. Tak. Jo, Empower jezdí achievementy v Itálii. Jo, hele, v Itálii tam je pár moc pěkných míst. Tady budeme jezdit do. Tak tady jsem toho, to jsem tak trošku zablokoval. Dneska žádné... tak to je blbec. No, tam je červená. Musíme počkat, no, tady se z toho nedostanem. Tak jeďte, já doufám, že teda pojedou. Tady tomu se moc nechce, protože jsem dostatečně necouvil. Jo, už to je dobrý. Jo, přesně tak, ta nová farma bude jenom na počítače, no. Tak, kolik máme před sebou? 635 km, úplně na pohodu, čověče. Žádný stres. To bude pohodová jízda dneska. Co máš dělat, když přestane? No tak to se mě ptáš hodně, já teda si ty... Asi tam nemáš uhlí, možná to tam chce navozit nějaký uhlí, kámo. Jestli ti přestane fungovat uhelná elektrárna.
se budu držet tady Vaskona. To je profík řízení. Ten asi bude vědět, jak se jede do Curychu. Tak, zase mám připravený tak pěkně teplý čaj. Kafe v termosce, takže já jsem samozřejmě připravený na celou dnešní cestu. A jinak ještě jednou chci na vás apelovat, kdo se ještě nepřihlásil do naší SnowRunner Rally do první etapy, tak určitě neváhejte a pojďte se připojit k nám do závodu. Zatím je nás tam 19, já doufám, že to dotáhneme na 25, protože v sobotu o půlnoci končí možnost posílání. Ty bláho, co to bylo? Hoši, jestli jste mě někdo zhodili, to se musíte ale dívat na cestu. Jako? Co já mám udělat? F7. No, do Prahy. Sorry, krbote, já jsem ti chtěl předjet a ty jsi tam trošku vyjel, tak jsem se skřípl, no. Tak jedem. Já trošku klíčkuju, protože já koukám do toho chatu, tak úplně nevidím dobře na cestu. Je nějaký s tím bez nehody. No tak co mám dělat jako? Já to tady mám tak... Tak jedem. My vás dojedem. Jedu, šups. A mně se to líbilo, tady ten věc z Prahy je moc pěkný, to si rád objedu ještě jednou. Jo, já, ježišmarja, tady je zase ta červená. Jedem, kluci, jedem. Takže já jsem mluvil o tom SnowRunner Rally, že? Že bude končit ta první etapa. Takže už chystáme. Druhá etapa už je jasná, co bude v druhé etapě. A třetí, tam se bude teprve rozhodovat. Tak, pojďme to tam trošku šupsnout, ať to teda valí. Jo, já Vaskon a Vastom, no. No, uvidíme. Hele, ale už je jako aspoň pěkně vidět, škoda, že nejdem teda s tím zbytkem té bandy, abychom se podívali, nebo já teda aspoň, abych se podíval, jak vypadají ty Ukrajina, ty skiny, to teda nevím vlastně. No, jak bude, viděl jsem je, ale nevím, jak vypadají v reálu teda ve hře, tak to se pak musím podívat. Třetí bych dal Tajmír. Hele, uvidíme. Já... Ty závody mají vždycky pár pravidel, které se snažíme splnit. Jedno z těch zásadní pravidlo je, že ten závod musí být kousek od garáže, jo? Aby jsme nemuseli ještě nějaký zbytečný čas trávit tím, že budeme dojíždět na místa těch startů. Takže jako to je jedno z důležitých pravidel pro výběr toho závodu, jo? A musím říct, že ono se jich už moc jako nenabízí v té základní hře, ale uvidíme. Je otázka, jestli se třeba nezhodneme ti, co postoupí, protože tam už půjde jenom o ty, co postoupí do druhé etapy. Kdybychom náhodou se zhodli na jiné mapě, že bychom měli všichni nějaký další DLC, tak se zvětšuje ten prostor pro ty jednotlivé etapy. Matýsek Hos... Hosnedl, čau, Filip, ahoj. RM Vojta IT, to je nějaký youtuber, asi Vojta, čau. Gabriel, čau Gabriele, zdravím, díky, že jsi tady byl aspoň na chvíli. A my frčíme, vezem traktory 11 tun z Prahy do Curychu, já už je vezu po druhý. No ale nádherný, hele, mně se tady ten skin, musím říct, že to se teda někomu, kdo to dělal, obrovsky povedlo. Fakt, že jako super.
On byl samozřejmě vytvořený podstatně dřív, než byla nějaká krize na Ukrajině a je vypadá pěkně. Jak je? Hele, dneska je super. Já jsem úplně pohodička. Samozřejmě čeká mě pracovní víkend. No, myslím jako, že youtubersky pracovní, jo? To je jako pracovní víkend pro mě. Takže nějaký videa, nějaký... chtěl bych udělat nějaký další věci ještě v rámci Discordu a takový věci. Vojta si, čau. Kde jezdíte? Jezdíme základní mapu, Dominiku. Úplně základní. Takže, hele, mám tam... už vlastně minulý týden jsem dal nějaký gify na ten Discord. Dneska, nebo tento víkend bych chtěl udělat nějaký samolepky. Já jsem je vlastně dělal už minule, ty samolepky. Já jsem teď původně myslel, že se k Discordu dají přiřadit... Giphy. No, takže jsem udělal pár gifů, zjistil jsem, že gify ne, že se dají přiřadit samolepky, ale u těch samolepek je problém, že oni vypadají jinak v počítači, nebo jinak v aplikaci Discord na počítači a jinak na mobilu. Ale chtěl bych od pondělí, no přes víkend bych chtěl udělat pár nějakých samolepek pro náš Discord, takže uvidíme, jestli se mě to podaří. Mám tam namyšlený i nějaký pěkný gif, dal jsem tam posledně... No, mám takový jeden namyšlený, tak uvidíme, jestli se mě povede udělat nebo ne. Check Bambi, zdravím tě, mistře, čau, čau. Jo. Hele, tak jako, já když bourám, tak to není ale mou vinou. To je potřeba jako říct teda, jo. Máte tam omezovač rychlosti, 100%, protože jinak už bych je nedojel, jo. To je jako, to je nutný. V mým konvoji je to nutný. Díky Matýsku, díky moc. Tak. RM Vojta IT, to bude nějaký YouTube, díky moc za podporu, díky za odběr, kamaráde, vítej v naší bandě. Doufám, že jsi u nás na Discordu, jestli ne, tak v popisku videa je odkaz i na náš Discordový server kanálu Krobot. My už jsme docela velký Discordový server, to zase musím pochválit, že jsme jako opravdu velký server, takových moc není. Jo, Bambi, hele, já jsem to taky dneska zapínal trošku v opožděně, páč to, jel jsem z práce, ještě jsem musel něco vyřídit kámošovi, něco jsem mu vezl, pak jsem jel do obchodu, trošku spožděně, pak jsem ještě něco řešil tady kolem farmy, buho a bylo 17:30, jen toho vízne. Ještě jsem se potřeboval rychle najést, udělat nějaký pití. Kam jedem, no, říkám, Curych, vezeme tam tyto traktory. A frčíme pěkně. Takže traktory do Curychu. Ondřej Salamanek. Čau, čau. Jdeš se tam joinout, jo. Tak až se joineš, tak nezapomeň si dát jako správnou roli, asi v tom případě hráč. Já už jsem to tam viděl, někdo se nám tam joinul na Discord. Sandra Zapletalová, nekecej. Je nějaká řidička? Mára, díky taky moc za odběr. Děkuju moc, vážím si všech fanoušků, takže vítej u nás v Krobotově bandě. A zase, pokud nejsi ještě u nás na Discordu, tak určitě mrkni do popisku pod videem, kde je odkaz na náš Discordový server. Hoši, já to mám 497 km, kolik to máte vy tam v čele? 185. No, tak to mám trošku o stovku víc. Tak to mám 420. O stovku víc, no. Čau, Pepe. Teď jsem čuměl tam do disto. No, hele, Pepe, je potřeba trošku hrábnout ještě na tom SnowRunneru, tam potřebuješ ještě zabrat. Chtělo by to stáhnout po 2 minuty. Ale, jak říkám, já to jedu, kámo, tak 10krát a 2krát, když hodněkrát, tak 3krát to dojedu. Jo. A musel jsem si začít jako mazat ty zhozený náklady, protože napřed jsem si myslel, že to udělám tak, že pojedu, jak se mě to tam vysype, tak to tam nechám, pojedu další a ono to jako bude pěkně vypadat, tak mě tam budou různě narůstat ty náklady. No, hele, dobrý, ale když už tam potom v těch nákladech musíš kličkovat, tak jsem si říkal, že bude lepší to teda vymazat. Takže jsem je pak začal mazat. Kvůli release, Mpavr začal kvůli release zrovna hrát. Zastaví? Nova začala hrát SnowRunner. No, výborný, to bylo, to je dobře.
To je dobře. Říká to Jackovi. No. Hele, úplně na pohodu teda musím říct, že co se týče toho SnowRunneru, tak já jsem to pochopitelně v rámci toho videa, kterým jsem uváděl tu etapu, tak tam jsem vůbec nejel nic, jako nějaký vůbec jsem nechtěl prozrazovat nějaký cesty, a to ne, že bych nechtěl, ale já si myslím, že je plno lidí, který bude těšit, když si na to přijdou sami, jo, o to nejde, že bych to nechtěl ukázat, mě by to třeba vadilo, já bych si na to chtěl přijít sám. Dobrý je sledovat ty fotky, ty cílové fotografie, co tam někteří ti, co dojeli, dali, protože samozřejmě z toho se dá dobře odhadnout setup toho auta. Myslím si, že tam pár z těch, co dojeli, tak určitě by mohli ještě trošku upravit setup auta. A jinak, co se týče těch cest, kámo, hele, to teda musím říct, že těch tam je několik, jo, těch cest, kudyma se dá jet. Empower Mo, Empower má 1,53 a to jsi měl ještě takový štěstí, že ty jsi to dal hnedka za dvě, no, Empower ví, kudyma jet, no. Hele, ale dívejte, je to první etapa, budou ještě dvě. A samozřejmě, co se povedlo někomu v jedné etapě, nemusí se povést ve druhé, že jo? A toto teda musím říct, že tady konkrétně tady tento závod je teda jako hodně technický, hodně je to technický, přece jenom, jak říkám, já to jedu stokrát. Já už jsem samozřejmě zkoušel, nebo takhle, já to neskouším ty závody, ale jel jsem tu druhou etapu, co bude, abych věděl, jak, co a jak. Ta bude hodně o rychlosti, to nebude jako nějaká technika, myslím si, že to bude podstatně jednodušší. Takže no, jo, dobrý, já už jsem se lekl, že budeme odbočovat. Tomáš Lajner, zdravím tě, Tomáši, čau, zdravím všechny, co jste přišli na dnešní Eurotrack simulátor. Čau, nespamuj nám to, Tome, to není úplně. Dal bys Tatru na druhý závod. Hele, Tatra je docela pomalá, jakoby, jo. Vlastně ten důvod, proč se jede s tou Zidanovou Liaskou, je jeden prostej, a sice, že to je auto, o kterém víme, že se nedá zmodovat. Kdybychom třeba jeli, já nevím, teďka plácnu Paystarem, jo, a je tam ten Paystar modovaný, tak bychom nevěděli, jestli nám někdo nejede s tím modovaným. Kdežto když jedeme s tím Zidanovým autem, tak prostě máme jistotu, že to všichni můžeme úplně stejně udělat, to auto, jo? Že prostě nám tam nejede někdo s nějakým modákem. A zase teda bych řekl, ty Tatrovky nejedou úplně tak rychle. Jako přicházela by v úvahu možná ta Lias, ta Pragovka, nevím, jestli je i na konzole, to je jako otázka. Ale mě překvapilo, jak ta Liaska jako pěkně frčí, jak to jede. Jo, Urala ne, hele, Urala. My jsme chtěli zase podpořit toho Zidana, je to prostě český model, takže chceme jet, řekněme, s českýma autama. Jo. Co vezeme? Hele, vezeme, vidíš to tam vpravo, Hernáj, zdiť tam mám tu aplikaci růžovou, tam je to všechno napsané. Aktuální zakázka, traktory 11 tun a vezeme to z Prahy do Curychu. Hodnota je 35 tisíc a ještě máme před sebou 359 kilometrů. Já jsem, mě jasný, že jste mysleli Zidanovou Tatru, já se na to podívám, ono taky chce trošku, hele, abych jako pravdu řekl, já mám pocit, že obecně ty Tatrovky všecky, nebo ty 813 určitě jsou pomalý auta, jo? A kdybychom jeli tady tento závod, co jedeme teďka, co jedeme tu první etapu, kdybychom jeli s tou Tatrou, tak nám to tam takhle skákat nebude, ale že ty Liasky dokážou vyhnat takovou rychlost, takovou, že tak frčijou a do toho jako začnou skákat, tak přece jenom je to trošku adrenalin, jo? Myslím si, že na té Tatrovce, když pojede pomalejc, tak to nebude takový adrenalin, no. Jo, na té přesně tak, Tatrovák to říká přesně, na konzolích se ta, jak se jmenuje, ta Pragovka jmenuje Gapa. Hele, já na to ještě kluci mrknu, to samozřejmě poradím se ještě s ředitelem závodu, což je Jogurt, Czech Bambiho oblíbenec.
Dneska mě dostal, jo, Czech Bambi, jak rychle zatrhl tu diskuzi ohledně toho Windows v té rumce. To jsem se hodně nasmál. Přijmeš mi žádost na Steamu? Kámo, nepřijmu, protože na Steamu mám momentálně 440 přátel, 135 jich mám v čekání a mám jenom 10 volných pozic. Takže nepřijímám. Já ne, že bych nechtěl, ale už prostě mám jako plno. A to, abych získal nějaký volný pozice, tak bych prostě musel provést nějaké transakce na Steamu a prostě jsem si nic nekoupil dlouho, nebo tak není tam nic, co bych si kupoval, takže mě vlastně nepřibývá ta úroveň, nepřibývá mě level a tím pádem mě nepřibývají ani ty volné pozice v tom Steamu, abych mohl přijímat nové přátelé, říkám, mám jich 440. Takže není možnost, teďka prostě, když mě upošleš, říkám, mám jich tam 138,5, nevím, teď abych kecal, jo. Bohužel, není to, že bych nechtěl, ale nemám to kam dávat. I když, abych řekl pravdu, dneska mě přišlo, tak jak mě chodí na mail, já tam, tak mě přišlo jako, že Red Dead Redemption je ve slevě, je to za 29 Eček, tak uvidím, jestli si to třeba nekoupím, tak tím bych získal možná 5, ale hele, to jako je vůbec nic, co bych získal za ty pozice, jo, já prostě bych potřeboval těch pozic třeba aspoň 50, abych teda mohl půlku těch lidí jako přijmout. Hele, hoši, já to teda vezmu teďka tadyma, protože výborný. Tam mě někdo škrábl. Jo, tak hele, hoši, já bych to neviděl zase s těma moderama tak tragicky, jo. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že je nás tam strašně moc, už je nás tam fakt jako hodně, my jsme jako opravdu velký Discord, jo. A jak tomu povolíš ty odtěže, jak to přestane mít nějaký řád, tak to potom bude strašně jako nepřehledný, jo. Takže to není samozřejmě nic proti nikomu, ale je potřeba to držet nějakým způsobem v nějakých mezích, v nějakých intencích, aby to samozřejmě ten stream byl přehledný pro lidi, jo. A i pro ty, co tam třeba se tolik neorientou a takhle. Kdy bude stream z FS22? Určitě. Hele, teďka bude ve středu, protože já mám streamy, samozřejmě kdo to neví, jsou tady třeba noví, takže mé streamy jsou pravidelně ve středu vždycky v 18 hodin a v pátek v 18 hodin. Pátek vždycky jezdíme Euro Truck Simulator, jsou prostě jenom dvě jistoty, máš jenom dvě jistoty v životě momentálně, a to sice, že Vánoce jsou 24. a že Euro Truck Simulator se jede v pátek v 18 hodin, takže tyto dvě věci, a ve středu jezdíme střídavě většinou teda Call of the Wild, Huntera a Farming Simulatora, protože Farming byl minule, tak teďka by měl být Hunter. Uvidíme, jestli nebude třeba nějaká mimořádka, to ještě nechci nějak předbíhat, no a už je ale samozřejmě daný speciální live stream, přejedeš? Jo. Speciální live stream na SnowRunnera, kde pojedeme velký playoff našeho SnowRunner Rally, kam se samozřejmě můžete dostat a dostat se vlastně i do mulťáku, protože to bude formou mulťáku ve SnowRunneru a můžete být v živým přenosu normálně na live streamu ve SnowRunneru, takže pokud se zúčastníte naší SnowRunner Rally, dostanete se mezi top 6, tak postupujete do playoff, který proběhne v rámci live streamu. Čau Alane, zdravím tě. Já vím, že ten kontejner na Tajmiru, co říkáš, mám pocit, ale Empower není jako dvouminutový závod, já bych řekl, že je to tak pětiminutový závod, ale je to... Mám to 203, tak já jedu asi jako sakra pomalu. Ale ten je samozřejmě jako v našem hledáčku, jo, pochopitelně, ten závod na tom Tajmiru by byl jako super. Já to mám 120. Takže o tom jako samozřejmě jako uvažujem, že by to mohla být jedna z etap. No a co se týče závodu playoff, tak v tom máme přehled a tam vlastně není potřeba,
aby hráči vlastnili to DLC, tak to víme, že bude určitě z, že to nebude ze základní mapy playoff. Ale to je stejně jedno, tam je těch závodů tolik, že to se nedá trénovat. Dušan Kohout, čau, zdravím tě, Dušané, ahoj, ahoj. Zdravím všechny, co jste přišli. Já bych řekl, že Empower jede v tom, ty jedeš Empower v tom ukrajinským tom, že jo? No, jasný. Jo, hele, já musím říct, že já si to koupím určitě, vypadá to dobře, ale ten můj se mně prostě líbí jako líp, víc, no. Až budeme hledat nové pomocníky, že tě vezmeme. Já jenom, aby bylo jasno, jo. Vlastně být moderem je jako práce. To není zábava. Pinky, zdravím tě, čau, zdravím, díky, že jsi přišel. Takže ono být moderem na našem Discordu, já vím, že je fajn, jako samozřejmě to si uvědomuju, je fajn mít tu roli modera, ale samozřejmě nese to sebou i nějaké zodpovědnosti, nějaké povinnosti, takže... A nemůžeme tam být zase všichni modeři, jo? A hele, jedna zásadní věc, jo. No, je to taky nějaká otázka věku, jo. Podstatně líp se moderuje těm starším ty mladší, než těm mladším ty starší. Čau Michale, čau, díky, že jsi tady byl, užij si pěkně ještě pěkně víkend a zatím čau. Pozor, kolona. A dívej se, Empower. Jo, Empower tady už měl taky skoro. Klasika. Jo, jo, a Empower, hele, ty to vem zprava, Empower, já jedu tady zleva, ten se asi vrací tady tento, no. Ale já jsem to samozřejmě zvládl, šofér. No, hele, to je prostě obrovský problém, ten věk, jo. Ani mě to nepíš. No, to je prostě, hele, to je jako základní předpoklad, jo, ten... Dál to neřeším. Jack 365, ahoj Jacku. Hele, ale až tebe Jack Bambi bude veterán, až budeš mít troli veterán, tak už ti bude třeba 17. A veterán je teda 50, jo, na Discordu. Já nevím, kolik je tam těch VIPček, nějaký tam jsou, je to Radek, že jo, VIPčko, nevím, jestli Jendis je VIPčko, nechci kecat. Už ani já nejsou první v tom žebříčku, tyjo. Budu si tam muset nadělat nějaký body. Jo, Empower, ten nikdy nesklame, kámo. Ale jako, hele, ty řekneš Empower nesklamal, ale já jsem nesklamal, ne? Prostě jsem zabrzdil včas, příkladně si držím ten odstup. Vyřešil jsem, vyhodnotil jsem situaci, zastavil jsem a ty mě napíšeš Empower nesklame, tyjo. To ti bude 120. Taky je už VIPčko, už je 30,5. Jo, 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 tak to je od 30, jo. Od 30, ano. No a veterány od 50, tak jsou klidný. Jsou tam prej zatím 3 VIP, píše Peťa, no. Tak to seš ty, Jendis a je to Honza? Zdravím, no, jako Honza. Hele, tak, my přijíždíme do Švýcár. Jedem
Jedem světit kostel do Švýcarska. Jeď, vole. Víte, v jakým to bylo filmu. Jedem světit kostel do Švýcarska. Kdo ví, z čeho to bylo? Co se tady děje? Já už jsem si... Jo, takhle. No, tak to se... Pozor, ale tady budeme sjíždět doprava. To tady nebudu, hele, hrotit. Jeď, vole. Saxána, přesně, Tomáš Zacheus, ano, je to ze Saxány, jak jeli ti tři, jo, přesně, jak jeli v tom Fiatku, ne, on tam držel tu, já nevím, jak se jmenuje ta bula, nebo jak se jmenuje ta jejich hůl, kam jedete, jedem světit kostel do Švýcarska, jeď, vole. Sakryš, já teď čumím do toho chatu, něco se tam děje a pomaličku opatrně. Mám to 30 km, kluci. Dívka na koštěti je správný název, Pepe pilo úplně přesně, ano, dobře, tak... To byl dobrý chytáček, dívka na koštěti, ano. Dexempo Krumplex. To bylo jedno z těch kouzel. Dexempo Krumplex. Nebo Šunkoflex. Nevím, kam ten Empower jel, já ho tady teda ale přijedu samozřejmě. Tak pojď, holka, pojď. Ještě počkáme, až vyjedem tu zatáčku. A teďka šlapu na plyn, tak. Já už jsem si lekl. Tak a máme vykládku, 12 km. To se ani nezdá. No tak, co tady jako bude dělat? Tak, jedem. Jemu sebou Empower. Co tam dělá? On tam zas něco překlopil nebo co? Brzda. Pořádně odsešrotuj. Tak, odezdávám zakázku. 627 km, výborný, já nepočítám s tím, že by to bylo nějaký jiný. Tak, hele, pokračovat. Nabídka zakázek. Šups, my jsme v Curišku. Co tady máme? No, tak toto je. Toto je. No, vím, že to jedou i tošky. To nemají šicky. Toto je moc dlouhý. Počkej, tak já se podívám, co tady je za zajímavé náklady. Abychom se třeba někde přesunuli. A ta helikoptera, a to je nahoru, Erfurt. Toto už jsme jeli. Zdrážďan něco. Skrobote, jak si tam měl tu jachtu, která no. Byla do toho, já nevím kam to bylo. Do Benátek, tak to myslím, že je furt jako základní mapa. Jo. Ale já už nevím, v čem to bylo, v čem jsem to viděl, v jakém městě. Jo, tady, jo. Curychu jsi to viděl. No a to je normálně ještě základní mapa, myslíte? Ty jsou ještě základní mapa. Takže to beru, jo? No, já si myslím, že je to základní mapa. Benátky jsou já začítavý, nemám a Benátky vidím, že mám objevený. Co?
Dobře, tak jedeme stejně z Curychu, takže to je jedno. Hele, co se týče těch robotů, jak to tam píše Peťa, jo? Já bych to viděl, že určitě na Velikonoce si dáme nějakou soutěž o nějaký hry, nebo aspoň o nějakých pár nějakých DLC. Máme to v Curychu. Jo, je to v Curychu. Jo, v Curychu. Určitě mám nějaký už DLCčka, takže určitě budeme o něco soutěžit a když budeš mít nějaký ty roboty, tak budeš mít větší pravděpodobnost, že třeba něco vyhraješ, jo? Je to takový, kdybych měl čas, udělám nějakou... Je tady nějaká zácpa, jo? Já to tady trošku přeříznu. Ne, nechce se mu. Tak. Kolik to mám? 5 kilometrů, to je kousek. O ETS? Hele, to asi není problém a ty nemáš... co tady děláte, kluci? Teď se musím soustředit tady v té koloně, ty brďo, to nemůžu ani kouknout do toho chatu. Jako tady nalepení všichni na mě, tyjo, to nemůžeš vůbec jako četovat. Vypneme ty blikačky. Bambi, ty nemáš ETS-ko, nekecej. No, můžeme hrát tady o ETS-ko, to není vůbec problém. To já si myslím, že zrovna kdybych vývojářům napsal, tak ti by mě zrovna nějaký klíč na základní hru určitě dali, to není vůbec problém. No, uvidím, já jim zkusím napsat. Tady tento tam taky odbočuje s tím Volvem, ale já budu rychlejší. Ty brďo, pěkně zmizel ten červený. On viděl, že tam to začíná smrdět ta situace, tak radši zmizel. Tyjo. Už se mě, jak mě to nechce jet, ty brďo. Jak se mě to tady seká, jak je nás tady strašně moc na tom kousku, takže toto berem. Tak to bude pěkná zakázka, to bude pěkná zakázka, kluci. Mám to a bude to vypadat pěkně, hoši. Jinak teda chválím ty vaše ukrajinský ty, akorát se mě to teda seká, no, teďka. Teď už je to dobrý, jak jsem trošku popojel. Tak já to nacouvu. Já nemůžu jet, já nemám naplno křivkej náklad. Tak si budeš muset vzít něco jinýho. Jedeme směr Benátky. A nebo můžeš jet bez nákladu. Rasim je tady. A byl tady, já jsem ho možná... Teď si nevím, jestli jste, jestli tady byl. Tak. Já to taky nemám, tak já vem něco jiného. Jasně, vem něco jiného, nebo můžeš jít bez toho, jo, to je jedno. Tak, tady budu muset to teďka trošku vzít takhle. Nevýjížděj, Vastome, protože to bude kolize. Tak. Tady doleva.
Já to tady budu držet, takže můžete jet, kluci. Hele, to já nevím, ale jedeme do Benátek, LKV LOG, se jmenuje ta firma. Jo, vidím to tady. Hele, můžete jet, kluci, klidně bez nákladu, jo, to je nevadí. Ještě teda čekáme na koho, na Frantu, nebo na, na, jo. Já jdu už bez nákladu. V pohodě. Co tam s těma... Hele, to určitě hoši vezme jak ty těch oligarchů. Tak opatrně s tím, ať nás nikdo nevidí. Ty, já jsem to hodně vzal jako na prudkost tou jachtou. Mohli by ty zakázky přepsat, že by se to jmenovala jachta oligarchy. Co vezeš? Jachtu od oligarchy. Já jsem viděl takový dobrý vtip. Ale musím se na to podívat, protože bych sem ho správně neinterpretoval, když mluvíme o těch jachtách. Počkej, kde to mám? Tak. Takže viděl jsem takový pěkný vtip právě na tu situaci, která probíhá, jak takový dva borci na lodi, nějací námořníci, taková nějaká námořní loď a povídej si, a tedy jeden říká, to není útok ruské námořní flotily, to je úprk luxusních jachet oligarchů. Tak jedem tady. Jo, to možná máš pravdu, to bude pěkně vypadat ten náklad. Tak až tam přijedem, tak to nebude, vzdávejte a vyfotíme se s tím. Ty tam najíždíš vyloženě opatrně, Faflíku, do té křižovatky, to jako je správný. Tak, bando, máme to... Dneska pojedeme teda jenom dvě zakázky vyloženě, toto je druhá, kterou dneska jedeme. Luxusní jachta oligarchy, vezeme to z Curychu do Benátek do Curychu, má to 6 tun taková jachta. Máme cestou 570 km. Takže jsi to rozmlátil už, jo? To ten oligarcha nebude mít radost. No, to byl ten bez toho nákladu. A jo. A to ještě s tím nemá ten náklad. Je dobrý. Pozor, ať se nepřevrátím. Takže Finkovi díky moc za podporu dnešního streamu, díky moc, Finko, a máte kluci prej křičet do těch mikrofonů, protože Finko už je starší a neslyší vás, co říkáte. Děda Finko je tu. Ček Bambi, ty seš tady, ty jsi nám tady chyběl, takže ještě jednou, Finko, díky moc za podporu dnešního streamu, děkuju moc.
Ty bláho, to je slejvák. Ale pěkně tady prší, hoši, teda. Já trošku... Taková menší, protože mračen. To by se líbilo Dominikovi, on to má tak rád. Že jo, taky jsem na něj ty myslel. Jo, jo. Ale já jsem si to teda jako naštěstí stáhl, jo, na ten, když jsme jezdili ten Frost, tak jsem to měl nahodně, aby sněžilo, ale teď jsem to stáhl a zase sněží a zase prší. Ropi uhel, ale ty už tady byl, Ropi, čověče. Odešel s náma, přišel David Brada. Čau, Davide, zdravím tě taky. Vaskon 07. Sorry, Pavle. Ty bláho, vidím to, hoši. No a ty jachty, to jde. To jde do kytek, hoši, ty jachty. Díky moc Vaskovi, Vaskonovi za podporu dnešního streamu. Děkuju moc za takovou štědrou podporu. Děkuju, pane. Aby teda naši oligarchové neumřeli hlady. Díky moc. Takhle, jestli se něco naučil z tohoto streamu, je nepředjíždět z toho odstavného pruhu. To si ti bude pak hodit, až půjdeš do autoškoly. Takže už jedu jako sám, jo? Ti, co jeli kolem mě, tak už jsou v čudu. Hele, kluci, vpředu tam trošku, jeďte pomalej, ať vás ještě dojedu, protože já tu mám teďka takovou jako single hru. Vůbec to není mulťák. Protože ti, co tady se mnou jeli, tak ti už jsou jako dávno někde v garáži. Hele, já je dojedu, my pojedeme tak 60, třeba nás dojedete. Stáhněte to tam vpředu, kluci, Radku, na 60, já vás dojedu a pak pojedeme společně 60 a třeba nás dojedou. Stejně se musíme počkat, aby jsme se vyfotili. Viktor Let's Play, čau čau, zdravím tě, to vypadá taky na nějakého youtubera. Nejedeš nějak pomalu? Hele, jedu, ale držím to na tom. Jedu asi do kopce, já nevím, to asi špatně táhne, ale přitom to má 6 tun, tak já nevím, proč to jede tak pomalu. Ale už teďka přidávám. Hele, tady toto je pěkný, teda ty přejezdy tady těch Alp. Nebo to jsou Dolomity, nevím teďka, ale teda fakt jakože hezky. Moc pěkný. Už přidávám a hele, radši pomalu a jist. To moc nejde, abych musel sundat cihlu z pedálu. No tak ji prostě sundej, no, jako. Brzda, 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 brzda. Pěknej tunílek, čověče, pěknej tunílek. Jo, Czech Bambi je malej youtuber. David Brada, jak se mám? Hele, mám se dobře. Já se mám dobře, hele, já se těším na to, na víkend. Trošku teda jsem se... Mám vlastně, kdo máte HBO, kdo se díváte na HBO, teďka to zase nějak jako změnili, ti chuligáni, takže přestanu se na to dívat. Jo, jo, někde na sebe počkejme aspoň, ať já tady nejedu sám, čověče. Takže jsem se přestal dívat na HBO, začnu se dívat na Netflix. A Netflix je lepší, čověče, jsou tam lepší série, jsou tam lepší věci. Musím říct, že já jsem hodně dlouho protěžoval to HBO. Líbilo se mě to určitě, hele, líbilo se mě to hlavně, protože jsem znal to rozhraní, no. Ten Netflix byl pro mě takovej... takovej jako nepřehlednej. Teď už jsem si samozřejmě zvykl a ono to chce pro mě v televizi, abych si přinstaloval nějaký aplikace a chce to po mně, abych se tam nějak přihlásil. Mně se tam nějak nedaří přihlásit, takže jsem se rozhodl, že na ně kašlu.
Takže se budu dívat na nějaký filmy na Netflixu, to už se těším. Dobře, to HBO se vlastně z HBO Go změnilo na HBO Max, že jo? Tak co tady děláte, kluci, kluci, hoši, hoši? Trošku jako... Radka už vidím. Jo, Honza je za mnou, ten mě dojel. Ty jsi mě, Honzo, dojel, nebo jsi tam nějak objevil? Já myslím, že cihla to neřeší. Jakože hodila by se, ale já jdu opatrně, víš, Radku. Já jedu radši opatrně. Hra o trůny je super seriál. Hele, to já vůbec nespochybňuju, ale... Já, na mě už je to strašně dlouhý, ta hra o trůny. Já jsem se na to kdysi díval, viděl jsem to třeba... Jo, jo, počkejme na tom odpočívadle, Radku, zajďme tam, počkáme na ty, co jsou za nama. A ty jsi, jo, Vaskon je taky za nama, počkáme, aspoň se trošku seřadíme, ať jedem to v nějakým tvaru. Na mě to strašně dlouhý, jako no, já to... Já mám rád, hele, seriály do těch 7, 8 dílů. Jo, já si to svouknu, já to skouknu naraz. Já si to jako... Tak svojím na odpočívadle. Jo, já už tam zajíždím. Takže pro mě ty hrotriny jsou dlouhý, no. Papírový dům, no to zas má podle mě určitě několik sezon, že jo? No. Hele, musím říct, že teď si tak říkám, že je to dost velký paradox, když ty ukrajinský kamiony vezou ty jachty těch oligarchů. Tomu se říká paradox. Tak jo, hoši. Podíváme se do mapy, jak to tady vypadá. Hruška je kousek za náma a Frantík. Mrknu do mapy. A ještě tam je Empower a Faflík. Oni jsou kousek, tak to je dobrý. Hele, oni jsou kousek za náma, kluci, takže tak ještě počkáme. A koukali jste na někdo na 90? Hele, já jsem na 90 koukal. Viděl jsem pár dílů, neviděl jsem to asi do konce, protože já jsem to sledoval na YouTube, tam byly nějaký ty díly, tak na to jsem se koukal, ale dobrý, no. Tak pro mě to má nádech nějakých těch 90. let, kdy jsem už jako byl na světě, že jo. Někteří z vás samozřejmě ještě nebyli, ale... Takže já jsem, mně se to líbilo. Chvíli mě trvalo, než jsem si zvykl na toho Sokola, co tam hrál, ale jinak dobrý. A já jsem měl rád ty první případy, vlastně ten autor toho těch 90. natočil tu českou kriminálku První oddělení, tak se to jmenovalo. A to jsem měl hrozně rád, to bylo dobrý. Razím tu. To je dobrý. Razíme, máš se přejmenovat na Razím tu. Kde jsou teda ti? Ne, proč? Jak jsi to razil tu cestu, prej tam v té zatáčce. Takže místo Razím tu na Razím tu. Jo, už tady budou. Zaklínač, hele jo, hele ten zaklínač. Ale ten je na Netflixu, že jo? To už jsem, první sérii jsem viděl. Myslím si, že můžeme, kluci, jet. Faflík už je tady a Empower ten nás dojede. Jo, už to skoro dám. Já si asi vypnu stěrače, to bude lepší. Zapomeňte, že tady bude mít to v Itálii, jo. Já už si vytahuju peněženku. Zdravím gamera Adama, čau gamere. Aleš Čaněk, no hele, myslím si, že tady Aleši není místo, no, že vlastně jsme plní. V rámci té relace. No a vezmem tady v těch ukrajinských tahačích ty jachty těch ruských oligarchů. Gamer Adam, čau gamere.
Proč se to nevzali přes ty serpentiny, Dominiku? Hele, vzalo nás to tudy, máte a ty jedna, ty dva. Myslím si, že někteří nemají úplně tu itošku, takže nevím, jak by to šlo. A toho původního, ale toho polského jsem neviděl, jo? To se přiznám, že jsem neviděl. Ježiši, ty jsi tam pěkně vysekal. Já jsem se ještě nevysekal. Já jsem vlastně Zaklínače znám prvně jakoby z hry, to je samozřejmě moje první setkání se Zaklínačem. Potom jsem četl tu knížku, tu první knížku jsem četl ještě než, dávno ještě než vyšel ten seriál. Pak jsem viděl vlastně ten první seriál, tu první seasonu. Což vlastně pro mě, co jsem znal tu knížku, bylo docela dost zmatečný, jo. S ohledem na to, jak oni si tam hráli s tím časem, tak jsem se v tom dlouho jako neorientoval, že jo, protože tam je to takový, jaký to je. No, viděl jsem první epizodu z té druhé sezóny, z té druhé sezóny a dál už jsem se řekl, že se na to dívat nebudu. Jednak, protože si to přečtu a druhák, mě trošku jako dostalo, že vlastně v té první epizoda v druhé sezóně byla povídka, která byla v té první knížce, tak to jsem moc nepochopil. Serpentiny byly základní hra, to nevím. Hele, kolik stál ten volant? Vůbec nevím, čověče, ale určitě třeba 5,5–6 tisíc, bych řekl. Hele, Batmana jsem neviděl. Mě tady ti komiks DC moc neberou. Já jako, mě nebrali teda ani ti Avengers, ale to jsem sledoval, protože to sledovali moje holky. Takže na Avengers jsem se díval, třeba Thor jako super, toho jsem teda viděl, aniž by to byl Avengers, to jsem ještě ani nevěděl, že jsou nějací Avengers. Ale ten komiks DC, jako co je super hra, tak je ten Batman, jo. Batman Arkham Knight, Batman Arkham, nevím co, to je jako moc pěkný hry, to určitě třeba doporučuju si zahrát, to je super. Ale ty filmy mě moc neberou, Superman, to bych radši, to radši se prodívám teda na ty Marvely, no. Díval jsem se třeba na tom, to je na tom HBO, že jo, ten Černobyl, to jsem viděl onehda, co tady dělají ti policajti. Tak jsme se mohli vyfotit, tady bylo dost místa. Takže to se mě třeba líbilo na tom HBO, to bylo dobrý. A na tom Netflixu se mě líbí, že tam je plno takovejch jakoby dokumentárních dokumentů a o té přírodě tam je to hodně, to vlastně na tom HBO vůbec není, jo. Tady byla taky pěkný odpočívadlo, je fakt, že až tam bude kluci nějaký velký odpočívadlo, teďka tam je v té zatáčce, Radku. Nemohli bysme se tam poskládat a vyfotit? Tam on to zastavíte, jo. Jo, hele, se tam naskládáme, uděláme fotku, to má pravdu, Vaskon. Tak už stojím. Já to mám v eurech, protože víš co, dneska nevíš, co ta korona udělá, takže já to mám radši v eurech. Nebudu riskovat, ty brďo, že to třeba padne ta koruna nebo takovýho něco. Jo, to je ale celnice. Ale to bude zas vypadat dobře. Jo, slujte, to se tady vyfotíme, hoši. Možná trošku couvni, Radku. Vastome, ty běž možná blíž ke mně. Tak, Radku, dobrý. Vastom trošku blíž ke mně, jestli se tam faflik ještě stočí. Tak, já jdu na to fotostudio. Rychlost focení. Jo. Dobrý. Vastome, trošku, Vastom trošku dopředu. Jo, už ho vidím. Jo, hele, to je dobrý. Tak, Pepe, díky moc za podporu dnešního streamu. Teď, čověče, nemůžu tě pochválit, protože... Počkej, já to ještě nemám.
To je pěkný, hele, to je pěkná fotka, ještě Honza, jak se nám tam posadil doprostřed. Dobrý, jak je za náma ta kolona, to je úplně super, faflíku, no dobře. Empower, když tak couvni a projď to bokem, tam je to otevřený. Tak, jedem. Dobrý, kluci, mám to, můžeme jet, to bude pěkný. Jinak Pepe Pilot, díky moc, kámo, za podporu dnešního streamu, děkuju moc. Já si to asi odbrzdím. Otvírejte, hoši, bránu, projíždí řidič. Tak, díky moc, kámo, za podporu dnešního streamu na pokuty. Nekecej, no, tak těch moc nebude. Těch už moc nebude. Něco do mě bouchlo. Hele, tak máme před sebou ještě kolik, člověče? 295 km. Tak to se ještě vykecám. Tak. Pojďme na to. Hele, dneska jdem teda moc pěkný náklad. Ta jachta ta vypadá super. Podívám se za mnou, Radek tady zprava. Já si radši přejedu. Ne! Kámo! No, radši s odstupem. Brzdím. A v jakým jsme vůbec městě? No, kdybych věděl. No, tak tady já to jako musím brzdit jak hrom. Vyjedete s těma našema... Dejte závod. Hele, to vůbec. S tím mým držením jedu. A teď to mám plný knedlík. Ivan, David Longleal, díky moc, kámo, za podporu, díky moc za odběr. Jsem rád, že jsi se přidal k naší bandě. Viděl jsi tam zrcátku Čaka? Se mě nezdá. Hele, mně se teda hodně líbilo, co tam dával Peťa, že ten Chuck Norris učí hebrejštinu na maďarském gymnáziu v Žilině. Tak to mě dostalo. Čau, Czech Bambi, zdravím, čau, měj se, díky, užij si pěkně víkend, odpočiň si a v pondělí jdeme do druhé etapy, kámo. Takže doufám, že do toho šlápneš trošku. Kolik mám tahačů? Ty bláho, asi 130. Možná 150. Něco takového. Hodně moc, no, nebo moc, tak já nevím, jestli to je moc, ale hodně. Jeden fafli. Ty nemáš drobáky, Radku, nebo co? Tak jedu. CS Cargo. Já tady mám asi ten mod na ty český návěsy, že? No, tady to vidím, že to budu muset vzít levo. Vás tom tam drží, jako aby sem nesjel, jo? To jsi žádnej, kámo. Tak, jedem. Hio. 223 před náma, 340 za náma, takže to je ještě pohodička. A kolik je hodin? 19.48, takže to přijedem za tmy, nekecej. Ale je dobrý, teda musím říct, co si mi líbí, že teďka už chodím ráno do práce, takže už je světlo. Tak to je fajn. To už se mě, jako to už se hele podstatně líp chodí,
A ono, až bude světlo, i když budu stávat, tak to bude úplně nejlepší teda, jo. I když mě teda třeba tma jako cestování v noci vůbec nevadí, jo. To má možná radši jak ve dne. Ale jako v reálu, ne tady v tom. Hele, mám odečený nějaký achievement. Mám odevčený nějaký achievement jenom GPS. To vůbec nevím, co to je, to se pak budu muset podívat. Nevíte, co to je? Lidi, mrkněte na to, co to je achievement jenom GPS teda. To je nějaký divný. Co mám udělat, aby mě začal pracovat pracovník VTS? Hele, nic. Musíš mu přiřadit kamion. Ke kamionu musíš dát... Ten achievement, to je za 50% projektní mapy. Jo? Tak to je dobrý. Hele, super. Skrysal 017. Díky moc, kámo, za podporu. Jsem rád, že jsi se přidal k naší bandě krobotáků, takže vítej. A pokud nejseš ještě u nás na Discordu, tak mrkni do popisku pod videem, kde je odkaz na náš Discordový server. My jsme docela velký server, takže budu rád, když nám pomůžeš ještě se trošku zvětšit. Takže určitě přijď, vyber si tam roli a myslím si, že tam je na co koukat. 60% mapy, já si to myslím, jak píše Dominik. 60% mapy to je, bych řekl, protože 50 určitě mám, no. Tady to takhle neuvidím, ale... A já jsem ale mluvil o něčem jiným. Jo, mám o tom achievementu a předtím jsem nemluvil o něčem jiným. Hele, tam někdo vysypal trubky. Teď jsem málem odřel ty policajty. Jo, hele, tím s tím taháčem, jasný, koupíš taháč, tomu taháči přiřadíš jenom zaměstnance a on začne jezdit sám, nemusíš tím nic dělat. To znamená, když si koupíš zaměstnance, dáš mu taháč nebo taháč a tomu přiřadíš zaměstnance, tak ti bude normálně jezdit, tam už pak není potřeba nic jako s ním dělat. Nepotřebuje návěs, on si bude brát normálně zakázky, jak si bereš ty. No hoši, ale musíte se přihlasovat s nějakýma lepšíma nikama, to já nestačím přečíst, jo. Wubles Official, díky moc za odběr, kamaráde, děkuju moc. Opět, zase, pokud ještě nejsi... pokud nejsi ještě u nás na Discordu, tak budu rád, když se přidáš i na náš Discord. A jakože je línej, jo, ten... Jak se jmenuje konvoj, ten se jmenuje určitě Krobot, kámo. Jaký má všechny DLC FTS, mám všechny mapový, mám plno... hele, nemám DLC... Myslím si, že ty dva tahačský, ale nechci kecat, jo, jako jak tam je ten, já nevím, jak se to jmenuje, ty návěsy myslím nemám a nemám samozřejmě plno těch skinů, i když nějaký mám a mapy mám samozřejmě všecky. Kroboto, jezdíš v reálu velkým? Ne, já jezdím v osobáku, já nemám vůbec jako na kamion řidičák, ani na nákladák. To vůbec. Ale já už jsem jako dokonce řídil a lokomotivu. A probuce, no. Budeme jezdit na jaký mapě? Tady na tom originálu nebo jaký DLCčko? Hele, já nevím, to ještě daleko, uvidíme, no. Nevím, teď jako bych úplně kecal. Můžeme třeba Skandinávii, ta je dobrá, dlouho jsme tam nebyli. Myslím si, že Skandinávii má plno lidí, takže to by možná šlo. Na Iberii teda já vím o jedné secret cestě. Mám 77 DLC, to bych jsem... Jo, to já ve Skandinávii vím taky o jedný, no. Víš ve Skandinávii o nějaký secret? Tak to bychom se tam mohli podívat, to by mě zajímalo. Já vím v té Iberii, já jsem po ní vlastně jel. Ještě a už dávno teda. Ale ve Skandinávii nevím. Hele, já se musím podívat ten power, kolik mám. 77 mých asi teda určitě nemám, ale to musíš mít strašně moc těch skinů teda. Nekecej, tak to bylo hodně ostrý toto. To bylo hodně ostrý. Já bych neucpal, kámo, D1. Dneska jsem vyjíždím z D1 v Brně na konci, na Prahu. Dneska to tam bylo nacpaný a nebylo to mojí vinou, jako.
Hele, ale já už jsem to říkal tady minule, že jo, mně se jednou podařilo ucpat do dálnici. No už je to dneska, není to D1, já nevím, co to tam je. Směrem na... Ty brďo, jak se jmenuje to město. To je jedno. Tak tam se mě u Olomouce podařilo ucpat dálnici. To má 77 DLCček, ta hra. Nekecej. Hele, zapínám majáky teda, jo. Odkaz na Discord je v popisku videa určitě a občas tady vyskočil i v tom chatu, ale v popisku videa je určitě odkaz na náš Discord. Ty bláho. Já jsem se chtěl podívat, jak to vypadá, když jedou ty jachty. Jo, vypadá to pěkně. A mě to pěkně svítí, ten kamion. Ten tahač. Kamion ani ne, ale ten tahač. Teď jedu na Neřáda. Další mítná brána. A už to máme 32 km, tak to pěkně akorát vyjde, kluci. Hele, to bude dobrý, za chvíli jsme tam, to uteklo. Pozor, Empower. Jestli ho pustijou, tyjo. Tak, hele, mám to posledních 25 km, bando, takže dojedem to, odevzdáme pěkně, vyfocení jsme, takže dneska tam nebude žádný focení. A teda ještě pár důležitých věcí, než budeme na konci. A sice, nezapomeňte, že zítra o půlnoci končí možnost přidávat ty cílové fotografie z naší první etapy v rámci Snow Runner Rally, takže na to nezapomeňte. Další věc, další stream, hele, stůj s tím bílým autem. Další stream bude ve středu od 18 hodin. Streamy tady u nás na Krobotově kanále bývají pravidelně ve středu od 18 do 19.30 a v pátek, kdy jezdíme právě ETSka, a to je taky od 18 do 19.30, takže to je spoleh. A jak jsem říkal, ve středu budeme hrát Call of the Wild a příští pátek potom budeme hrát zase Euro Truck Simulator a pojedeme teda tu Skandinávii. Když už jsem to řekl, tak bychom ji mohli jet. Na Neřáda ještě nejedu. Já bych to nedal jako na Neřáda, kámo. To by mě asi nevyšlo. Tak hol, hio holka, hio. Jeď, kamarádko. Nevím, jestli toho dřeváka přejedu ještě před zatáčkou, protože bych potřeboval. No ale jestli mě... Teď ho tam začnu, no hele, on zastavil na červenou, tak to je jediný moje štěstí. A tady faflík mě možná... Se tady někdo pěkně vysekal. Já ho asi nechám, ať se tady trošku... Bude něco dělat s tím, nebo nebude? Já si jedu teda, no. Dívá se, ale jak tam zajedu, tak on se začne spravovat. Ještě se budeme fotit, nebo už ne? Ne, jsme vyfocení, nemusíme určitě. Tak jo, hele, bando. Dneska je to poslední zakázka, kluci. Takže hele, díky moc za dnešní stream.
Bando, užijte si taky pěkný víkend, pomaličku se odhlašte a já potom, až tady nikdo nebude, tak to vypnu. Jo, jo, za to jsou pěkný háky. Čověče, za to jsou pěkný peníze. Dlouhá vzdálenost, náklad o vysoké hodnotě, křehký náklad, urgentní zakázka, to naskákalo, tyjo. To teda jako čučím, to teda bylo moc pěkný. Tak jo, hele, jak jsem říkal, takže díky Wubbles Official za nový odběr z Krysa 0017, taky díky za odběr. Ivan David Longfield, taky díky moc za odběr. Pepe Pilotovi díky za podporu dnešního streamu, za finanční podporu, stejně tak Vaskonovi 007 za podporu, za štědrou podporu dnešního streamu. Finkovi taky díky moc. Márovi díky moc za odběr a RM Vojta IT taky díky moc za odběr. Takže hele, mějte pěkný víkend, pěkný zbytek dnešního večera, užijte si to. A jak jsem říkal, uvidíme se potom nejpozději ve středu na livestreamu ze hry The Hunter Call of the Wild. Takže zatím čau bando a mějte se fajn.